Takže, ahoj Šimčo. Ahoj táto. Šimonku, dneska je 11. dubna. A my... 2022. No jasně, 2022. A my po těch všech bláznivých divokých vejletech do dalekých dálav, dalo by se říct, sedíme ve stanici, která je tamhle za náma napsaná. Šimi, jak to tady se jmenuje, prosím tě? Zádrní. A to další už zkuste uhádnout vy. Nebudeme vás napínat, je to zadní Třebaň. Je to na naší oblíbené, řekl bych, domovské trati a my jsme si právě i se Šimonkem řekli, že už jsme tady strašně dlouho nebyli. Naposledy jsme vlastně byli v Berouně, v tom Králův dvůr, že jo? Jo. Tam to strastiplný šocení s tím větrem a s tím vykazováním. Takže my jsme si dneska udělali jenom takový malej vejlet, máme to vlastně od baráku asi 4 hodiny autem. Takový, dalo by se říct, dopoledne přes oběd, trošičku do odpoledne šocení. A uvidíme, čeho se tady dneska dočkáme. Už jsme něco natočili, obrovský překvapení, jen tak jsme ho stačili natočit, takže to uvidíte vlastně za chviličku. No a čekáme taky na pendolino, který jsme strašně dlouho neviděli, a klasický osobáčky a nějaký ten západní expres a Berounka. Šimčo, my máme v komentářích strašných žádostí o to, aby jsme vás zdravili do videa. My to všechno nedáme, ale řekli jsme si se Šimonkem, že bychom mohli každý video, prostě kdo se přihlásí první, tak že já pozdravím dva lidi a Šimča pozdraví lidi, dva lidi. Takže Šimi, ty se do toho dej, koho tam máš? No zdravíme Máťu, kterýho jsme potkali ve Vrůtkách. Takže to byl Máťa z Vrůtek a ještě tam máme... A ještě zdravím Jakub Štěpánek Jakuba Štěpánka. A já mám ty dvě holky, které se nám tam přihlásily úplně na začátek, takže jsem si nejdřív myslel, že to bude taková jako holčičí záležitost. Mám tam Zdeňku Kopáčkovou a Petru Hamouzovou, takže holky, vás taky zdravíme a děkujem, že se koukáte. No a ještě musím vám poděkovat taky samozřejmě za všechny komentáře a lajky a odběry, co nám dáváte. Jo, jo. A my tady máme dneska prostě nádherný počasí, konečně není vítr, takže bude možná snad moc otočit i na mikrofon, aby to tak strašně nešustilo. No a jdeme se nachystat a za chviličku by se tady mělo objevit pendolino. A Šimi, já jsem vlastně ještě zapomněl na jednu důležitou věc, proč my jsme se sem vydali, protože z té zadní Třebáně. No tak říkej. No tady z té zadní Třebáně do Lochovic jezdí krabička, která jezdí na trase Hostomice pod Brdy až Lochovice přes Osov no. a Osov město. Nebo, no a u nebo, Hostomic, u kousíček tam dál je co? No tam bydlí moje babička. No tam je babička, takže zdravíme i babičku. Takže my jsme se sem vydali i vlastně proto, že je to taková zajímavost, že tady z téhle hlavní trati odpoje jedna se taková vlastně couráčková, dýzlová trať, kde jezdí krabičky. Ne, blbost, to tam není Osov město, tam je jenom obyčejný Osov. A jezdí odsaď osobáčky do Hostomic a tam kousíček potom je babička. Takže to máme všecko. Šimčo. Ty na té trase do Dobříši. Tak. Tam je potom zase ještě traj do Dobříš. To je všecko, jdeme na ty vlaky a Šimčo, zatím čau. Čau. A kluci jsou tady taky. No, všichni tady je, taštička, paráda. Jo, ještě tady taštička. Oh, dobrý, všecko. Jo. Tak Šimi, je tady náš první dnešní vlak a tím je osobáček z Berouna do Prahy. A ku podivu teda je 10 hodin dopoledne a je to dvousouprava, což je zajímavý. Díky, čau! Bude mít pan výpravčí radost, ale ten nás brzo dávle možná někam pošle. No, zatím dobrý. No a máme tady osobáček i z Českého Brodu. Do Berouna. Do Berouna, je to náš oblíbený českobroďák. Díky. Zase je to dlouhatácká souprava. No tak my jsme se ani nestačili kouknout na grab, co to tady máme, kde se nám to tady zjevilo. Asi západňák do Mnichova. No asi to bude západňák. Alexácký vagóny vepředu. A frčí. Jo. No absolutně neuvěřitelný, čeho jsme se to tady dočkali. 4
No je tady čtyřkolák SDčkovej. Pozdrav asi nebude, ale bude. No Šimčo, tak to je teda placák obrovský, to start snad ani není možný. Yes! Šimi, za chviličku je tady další váček, co to je? No je to západňáček z Chebu do Prahy. A že Interjety. Je s Interjetama. No. Ahoj. Díky, čau. Šimčo, tohle mašinky já si pamatuju už. A je z Chebu, ale bohužel je tam pořád ta výuka, takže asi skončil zase v tým planí u Mariánských lázní, takže do Chebu zřejmě se nedostal, ale v Chebu tam jsme nedávno byli. No a Berounka do Plato. Protože my se tady zabýváme tou krabičkou z těch Lochovic, takže musíme se jít na ní připravit. Šimčo, tamhle za tím obloukem já něco slyším. A co to bude? Krabička z Lochovic do zadní cebaně. Tak krabička od babičky. Jo. Už to tam někde skřípe. My jsme to radši začali natáčet dřív, aby jsme ji neprošvili, protože to tady je opravdu velice krátká vzdálenost. No a je tady. Jo, ticho. To se nám houkne. Tohle má jeden přejezd nechráněný a za náma je ještě jeden nechráněný přejezd, tak uvidíme, co bude. Jo. No, pořádná trumpeta před přejezdem. No a krabička tam zajede za oblouk a tam je za ní třeba nádraží a tam končí. My jsme si trošku jí přišli naproti tady. Jo. No, máme tady další osobáček z Prahy do Berouna. Jo, Praha hlavní nádraží Berouna. Ještě další. No ještě nám přijel na Prahu. Tak se nám tady krásně potkali. Jo. No už se nám kluci rozjíždějí na obě dvě strany krásně. Jo, a máme tady osobáček Beroun Praha. Díky Beroun Praha hlavní. Děkujeme. Díky. Šimčo, my musíme zaujmout pozici, protože za chvilku... Tady je pendolino. No doufejme. Jo. Těšíme se na něj. Aha. Krabička si houkla a vrací se zpátky do Lochovic. Takže frčí tam k babče někam. To je pozdrav toho přejezdu. No já nevím, jestli by neměl houkat třikrát. Ale to nevidí. A on si houknu ještě dále. Šimča hlásí tati Interpantér, co tady dělá? Nevím. No co tady dělá? Ten nás teda řádně překvapil. Jo. Ale Šimča ho výborně ohlídal, takže odhodil banán a už ho máme natočený. Jo. Šimčo, tamhle v dálce se zjevilo něco, co jsme už dlouho neviděli. A tím je pendolino, mohu mít Františkovy lázně. IC 512, má tam zase tu výluku, takže nedojede až tam nahoru, ale aspoň tady ho máme. Jo. A Šimčo, hlavně musíme dávat pozor, jaký je to číslo a jaká je to přezdívka. Je to sedmička.
je to profa, sedmička profa. Je profa, takže jsme viděli poprvý profu. Jo, skvělý. Profa. Prostě neuvěřitelný, ale máme tady ještě jedno kargo. Jo, já jsem ho ohlídal. Ohlídal jsem hra. S trojkovou uhelkou. Ale kliku jako hrom, dvě karga, během snad hodiny a půl, to je neuvěřitelné tady na tuhle trati. No Šimi, co se to na nás valí, on už houká. A my ještě ani nemáváme. Jak je to možný? Protože to houká na toho pána. Jo, on houká na pána, tamhle z údržby, no, to je pravda. A to je západňáček z Münchenu do Prahy. München! A na toho se houkalo. Jo. To je tady poklidné poledne v zadní Třebaní a jeden osobáček, Šimčo. Z Berouna do Prahy hlavního nádraží. Za zádama by nám pak měl přijet taky osobák a za ní potom ještě Západní expres, takže to budou takovýhle vlaky kolem poledne teďkon. Aha. Vykajde. Mají vagóny. Jo, jedíš modrý a pak takový bílý s červeným pruhem. Zajímavý. Jo. No a máme tady i osobáček od Prahy. Jo, z Prahy do Berouna. Minule se nám tady potkali, tentokrát to nevyšlo, ale to nevadí. To je naprosto neuvěřitelný, čeho jsme se to tady dočkali. Co to? Nazdar! To pána Jana, Šimčo, ještě jsem viděl spadnout ty závory, protože tak tohle je stroj teda. Jo, to je Šimo, stroj. Placák. No tak, my jsme mysleli, že tady budeme mít poklidný den v zadní Třebaní a už tady máme další s takovouhle neuvěřitelnou záležitost. Jo, a to byla krabička zprávy železnic. No jasně, ale to, co bylo přední, to jsme v životě neviděli. To, kdybyste viděli někdo, co to je, tak nám to hned k tomuhle videu do těch komentářů pište. Pište. Hned. Tak po té specialitce zprávy železnic tady máme, Šimčo, co? No, západňáček z Prahy do Mnichova. Praha Mnichov. Jo. No už sviští, máme tu. Šimi, zase se na nás něco řítí. A tím je západňáček z Chebu do Prahy. Je to západňák. Jo. Interjetácký. Interjet je to. Díky. Takže už jsou interjety taky pomalu. Už se nějaký chytrák vyřádil, no. A na opačnou stranu, tady máme Berounku. Dneska Šimčo poprvý do Praha hlavní nádraží Železná Ruda a Alžbětín. Jasán. Takže osobáček z Českého Brodu do Berouna, jestli to si dám správně. No, Šimonku, do Českého Brodu.
Takže asi zápěrček z Prahy do Chebu. No, mezi svačinama nás to tady překvapilo. Aha. Ahoj! Přesně, Šimonku. Aha, západák, expres. Šimča to ohlídal, je tady Šimča ohlídal, je tady specialitka. Díky. Ahoj. No, neuvěřitelný CZ Loko, sože docel. Dobrý stroj. No, tamhle vzadu se nám zase vrací zpátky krabička vodka, Čimčo. Z Lochobic do Zednice Baně. Ano. My jsme teď už na peróně, takže ji fotíme, teda točíme z trošku jiného místa. Předtím jsme ji točili tamhle zpřed přejezdu. Ona vůbec nehoukala tam nahoře, čověče, Čimčo. Jo, tak houkne aspoň tady. No, to je nehoukací krabička. Ale, aspoň trošku. Radio Bounce. Díky! Tak krabička z Lochovic dorazila do Zadní Třebáně. Třebáně. No, máme tady půl druhý. Českobroďáka do Českého Brodu z Berouna. Dvojsouprava a úplně bláznivě mu bliká ten horní reflektor. Čimčo. Co to je? Co to je? Ahoj. Havajda. Máme tady dvou soupravu i na druhou stranu, děkujeme. No a Šimčo, jak jsme teďko natáčeli? Tak mi tady přes Instagram bliklo zpráva od Bruna, moc mu děkujeme, zahlíd jsem tam, že snad pojedou nějaký peršaní, takže se jo, nějaký esa během 14 nebo 15 hodiny. Takže Bruno, díky za zprávu, uvidíme, jestli to dorazí. No, krabička do Lochovic, už jde zase zpátky. Z Zadní Třebáně do Lochovic. Díky. Tak tenhle pozdrav byl pro nás a uvidíme, co před tím přejezdem. Tamhle vzadu ještě jeden nechráněnej, tak uvidíme, jestli tam houkne. Když jel sem, tak tomu moc nedal, Šimčo. Má tu pěkný do kopečka, takže se pěkně má to do kopečka, no. Tak uvidíme. Jo. Jo, malilinko tam huknu. No a ten avizovaný peršan od toho Bruna, Šimčo, nevím. To budou asi normálně jenom peršani se syslama, který nevím, jestli dojedou sem k nám. A nebo jestli to bude řevničák, uvidíme. Necháme se překvapit, třeba pojedeš do Berouna. Jo, možná. Za náma padají závory a svíší tady Berounka. Většina dopravy hlavního nádraží. Ano, Šiminko, je to tak. Jo.
nečekaný západák nejspíš. My už pomaličku se chystáme na odchod asi, ale máme tady ještě jednu berounku. Jo, asi zpravit do Klatov. No, my ještě tady uděláme takovýhle záběr celého toho nádraží, protože to je opravdu speciální, protože tamhle hned vedle u toho nádraží je přilipnutá hospoda, která se jmenuje Mašinka. Mašinka, no. Jediný problém je, že tam mají gambáč. Ale stejně jsme tady autem. No, a takhle vypadá to nádraží v zadní Třebáni. A tamhle to je směr Beroun. Jo. Takže tady v zadní Třebáni my jsme si dneska dali takový jenom kratší, rychlý, klidný vlaky. A tam ještě, tam parkuje ta krabička, co jede vždycky z Lochovic, sem do zadní Třebáně. Ona tady se vždycky 2 nebo 3 minuty postojí a pak jede zpátky do těch Lochovic. Jo, Lochovic tam k babče. Tak ahoj. Jedna krabička. No teď nás tady překvapila krabička, která přijela od Berouna. A ta asi je do Lochovic. No Šimčo, to bychom skoro měli zkontrolovat podle čísla, jestli je to ta krabička, která tady už byla, ale to snad ani není možný, aby to byla ona, to musí je nějaká jiná. Co ona tady dělá, ta krabička? Asi jede do Lochovic za chvíli. Nevím, jestli je. Tam snad může jezdit jenom jedna. No, je to teda záhada. Jo, je to záhada. Záhada však záhad. Tak my jsme pošli kus po peronu a Šimča hned využil situace a dojednal. Šimča dojednal. Díky. Ale. Díky, čau. Díky, čau. Ale Šimčo, placák. Yes. Parádní. A ještě by se měla zjevit tady někde Berounka, ta by měla být u Karoštejna. Ale stihneme jí. Ještě tady není, ale jo, je tady. Díky. Berounka, Klatovy, Praha. Naprosto přesně. Speciální záběr Západního expresu. Šimčo, ten byl řádně dlouhej. Jo, to si musím kouknout, co to bylo. Kouknem. Šimčo, naše výprava za dobrodružstvím skončila zde. Naprosto neuvěřitelné místo, takže tady v odsadě ještě my si zkusíme natočit nějaký vlak. Ale tam to vůbec jako nejde, takže to bych radši šel zpátky, když to tady je docela pěkný. Počkáme, uvidíme. Aha. No my jsme neuvěřitelný blázni, protože jsme šli ještě asi 0,5 kilometru za stanici a našli jsme si takovýhle neuvěřitelný místo na točení vlaku. Osobáček, myslím, že z Berouna do Prahy. Z Berouna do Prahy? Díky. Ahoj. Teda z Prahy do Berouna. No takže blikačky, mávačky, houkačky, paráda. Já jsem se spadl, je z Prahy do Berouna, ne z Berouna do Prahy. A tamhle neuvěřitelný dvoj, možná i troj oblouk, dalo by se říct, takže za chviličku bys tam měl objevit i osobáček z Berouna, nevím, jestli to bude Českobroďák, uvidíme. On tam ještě je, on to no. Jenom zatáčí.
doleva, doprava, doleva a pak zase... No je to jak had. A pak jede do rovně. Kole je jak had. Aha. Tam. No já už to pouštím, protože tamhle z těch oblouků se objevuje ten City Elephant. Je to Českobroďák. Jo. Ten se bude divit, až nás tady uvidí. Jo, ten se teda bude divit. Díky. Ahoj. Ahoj. Díky. No to jsou ty naši kluci. To byli ty kluci, kteří nás vyhoukali tak pořádně v té hlásný Třebaní na stanici. Zadní, pardon. No my moc děkujeme Brunovi, který nám z Mostu inteligence dal avízo, že na nás jede Uhelka s chemií a je jo. tady. Jo, je tady. Tak Bruno, díky. Díky, Bruno. Trvalo to sem jak dlouho? Asi 25 minut? Asi jo. Díky. Ahoj. Ahoj. A už se tam vlní jako had. Nechám to doběhnout až do konce, aby to snad to bude z dálky tam ještě vidět. Ale neuvěřitelný kus trati. No to je fakt neuvěřitelný prostě. Já nechápu, jak to tady mohli postavit ty kluci šikovní. No a po té Uhelce, co nám sem poslal Bruno, tady máme západňáka. Myslím, že do Chebu. Jo, Praha Cheb. Vypadá to na Interjety. Jo. Prosím. Díky. Ahoj. Díky. Jasně je Praha Happy Gorgety. Za ním by měl být ještě někde osobáček. A západňák už se tamhle zase vlní v těch obloukách. Jo, to je prostě nádherný. To je nádherný. Pohled. To je fakt nádherný. To nechápu prostě, že to takhle dokázali postavit ty chlapi, kteří to tady stavěli, je to fakt neuvěřitelné. Dokázali, Šibonku. No už se nám tam vlní, Šimčo. Beronga. No. Spadu do Prahy. Je tu. Je tu. Prosviští si ty oblouky a uvidíme, co nám dá. Jo. Díky. Díky. Ahoj. Ahoj. Prosím, čeho tady v našem tajném místě teda pozdravy úplně delikátní. Jo. Palec nahoru. Aha. Osobáček, myslím, že z Prahy do Berouna. Ano, Šimonku, myslíš naprosto správně. Prosím. Pozdrav. Ahoj. Ahoj. Zase dvou soupravička a už... A nějaký úplně šílený číslo bílý. No vidíš to? A už se tam zase vlní. Jo, to je fakt neuvěřitelné, to až dojede úplně celýma těma hadama. Tam je takový místečku, kde se můžeš koukat. To je taková hadovka, Šimčo. Jo, hadovka. No a máme tady v dálce další vlak. Šimčo, jo. Já jsem nedával pozor, tak je to asi západňák. Nevím. Já nevím, jestli jsou to Interjety, nebo... Nebo jsou, nejsou. Nejsou. Díky. Ahoj. Ahoj. Nenem. Oh, bude tu Berounka. A tamhle máme výstrahu, takže od Berouna se Berounka, taky něco přiblíží. Berounka, Praha, myslím si. Bude to tak. Takže za chvíli se nám vyloupne osobáček z Berouna do Prahy. No je tady. Je to taková paráda, že my to musíme prostě ještě furt točit. Jo. Díky! Ahoj! Ahoj, díky! A Šimi, my jsme udělali jedno důležitý rozhodnutí. A řekni, jaký to je. No, že to je po
počkáme na pendolino, který je teď někde u Chebu a bude teda 16.48 a teď je 15. hodina. Ne, už je okolo po čtvrt na čtyři, myslím, ale pendolino by tady mělo být asi za hodinu a půl a my tady prostě počkáme, protože by se mělo vynořit tamhle z těch hadů a to si prostě nemůžeme nechat ujít. To teda ne. I kdyby to bylo, i kdyby to pak bylo ještě 100krát. Teď úplně nerozumím, ale to nevadí. Prostě čekáme na pendolino. Jo. Další kargo! Já musím točit, protože za náma na návěstidle je volno a na grapu nic není a něco tamhle hučí. To musí být kargo. My jsme se Šimčou úplně neuvěřitelně napnutí, co se tam vynoří. Je to kargo! Neskutečný, tak jsme se dočkali dalšího nákladu, Šimi, to už je dneska snad čtvrtý nebo pátý. Čtvrtý nebo pátý. Halo, halo, halo. Halo. Esíčko. Jo, eso. Ahoj. Ahoj, díky. Báječný. Jo, teda fakt. Takže hned posíláme zprávu Brunovi, že se mu to tam asi objeví. Jo. No Šimíku, co to tady máme zase ještě? No Berounku, myslím, že Praha Klatovy. Je to tak. Díky. A Šimčo, máme tady další zprávu od Bruna, že by na nás měla jet... Jet Imkarta na lokomotivní vlaku. No takže to jsme z toho celý natěšený a jo, zvědavý, had, napnutý. Had. Jestli. Had je tamhle vzadu, ale jsme z toho celý natěšený a napnutý a jsme strašně zvědaví, jestli se jí dočkáme. Jo, doufám, že jo. Tak furt to není ten elektron, ale osobáťák, myslím, že z českého obrodu do Berouna. No přesně, ale za ním by snad už mohl přijet ten Vectron, tak jo. Uvidíme. Díky. Ahoj. Ahoj. Tak mám tady nervóznou situaci, protože za chvíli by... Tak tady máme osobáček a nevíme, jestli... Vectron zatím se nekonal, tak snad ten osobák nám ho nezakryje. Díky! To jsme viděli v Lazivý číslo, díky! To jsou pozdravy jako víno. Je tam! No to jsme měli neuvěřitelný štěstí, ale vyšlo nám to. Šimčo, my jsme prostě štískaři. Jo, jsme. Tak ještě teď pozdrav od toho Vectrona. Ten jde pomalinku. Ahoj. Ahoj. Po trošičku. Halo. Tady se nezdraví. Čede bike. Teda Šimi, my jsme byli napnutý, ale vyšlo to skvěle. Jo! Jo! Tak to je ta inkarta, co nám sem poslal Bruno. Ještě, takže, ještě. Bruno, díky za echo a krásně nám to vyšlo. Jo, ještě jak projíždí těma hadama. Já nevím, Šimoku, jestli to tam bude vidět, no. Teda měli jsme neuvěřitelný štěstí. Jo, to jsme teda měli. Uf, to byl rok. Tak potom blázinci s tím inkartovým Vectronem se nám tady objevuje Berounka z Klatov. Klatovy Praha, hlavní nádraží. Klatovy Praha. Berounčice. Díky. A musíme říct, že nás tady čekají teďkon dva západní expresy, na každou stranu jeden a kontrolovali jsme to pendolino a už bylo kde? Už bylo někde u Rokycan, takže asi 3/4 hodiny necelý a bude to tady. Západňáček z Prahy do Mnichova. No je tady a my očekáváme, tamhle vedle něj svítí na návěstidle i výstraha, měl by jet i od Berouna Západní expres, ale uvidíme. Západní expres Praha Mnichov je tady. Tak tady bez pozdravu.
oblíbeným hadu, je ten druhý záplaďák. Krásně splnilo a oba dva se nám tady nádherně potkali. Jo. Je to jednička, jasně. No a po dvojici západních expresů tady máme dvojici českobroďáků. Jo. A ten Doberouna už frčí, ale padla tam taky na návěstidle volno, takže... Ale, díky. Děkujem. Možná by to mohl být ten náš? Za chviličku bude i na druhou stranu. Ty hady. Hady jsou tam a háda se za chviličku objeví i směrem do Českého Brodu. No už je tady jeden z posledních vláčků. Českobroďák z Berouna do Českého Brodu a pak už to přijde. Jo. Děkujem. Zhruba 20 minut a měli bychom jít do finále s Profou. Jo. Profa sendvička Pendolino. Snad se na Profa vrátí. Jo. Tamhle to hučí. A není to Pendolino, je to Trax. Neskutečný. My jsme si říkali, že na návěstidle ta zelená je docela brzo pro to Pendolino. Máme tady Traxe. S uhlákama. Haló. Díky, ahoj. Ale šim, je to 11. Čau. Simonku, neskutečný a je to 11. Trax, toho jsme určitě neviděli nikde, takže to je další. No, takže to tam jak jsou ty tam? No tamhle v zárušě jsou ty uhláky, takže to je další ještě z flotily teda ČD Cargo Traxu, jestli jsem viděl správně. Jo! No a za chviličku tamhle na návěstidle půjde znova výstraha, protože bude Pendolino. Jo. Tak vypadá to na poslední City Elefant, ale musíme si dávat pozor na to Pendolino. Tamhle už svítí výstraha na návěstidle. Jo. Ahoj. A Pendolino už by mělo být v Berouně, což je kousek. No a je tady asi finále. Pendolino, pohujím se těžko do lázně. Díky. Ahoj. A Profa se nám vrací. Ahoj. Je ta Profa. Jo, Profo, moc děkujeme za pozdrav. A Šimčo, tohle mělo být finále, ale já musím říct jednu věc. Že tam už slyšíme uhelku, kterou nám poslal Bruno, že... Bruno nám dal ještě jedno info, že nám, že pojede česková uhelka s cibulema. Česácká uhelka s cibulema, takže my tady ještě asi budeme se chviličku jo, počkat. Na tu Česku. No ještě tady máme asi jednu berounku, ale ta jde nějak podezřele, pomalu. Díky. Možná má výstrahu, tati. Možná jde na výstrahu. Děkujem. Já mám tam
opravdu pomalinku, no a my furt čekáme, jestli se dočkáme toho nákladu. Už se tam kloní. No a mělo by to být velké finále, protože podle zvuku jsme se oba se Šimonkem shodli, že to bude ta čezácká uhelka s těma cibulema. Tak co, trefili jsme se? Jo, je to ona! Je tady finále! Díky Bruno za tip! Díky Bruno, tak! Máme jí tu, konečně jsme se dočkali. A cibule. A cibule. Děkujem. Čau. 130. Fičák. Jo. Tamhle se to naposledy asi zahadí a my budeme končit. Jo. My naposledy bohužel uvidíme to zahadění. A cibule jsou fuč. Tento záběr jsme si nemohli nechat ujít. Tak Šimčo, my jsme se vrátili zpátky na nádraží Zadní Třebaň. Sedíme tady, vzadu za náma na nádraží už na Klandru, za náma je lávka přes Berounku. Šimi, já ti hlavně chci strašně moc poděkovat, že jsem si dneska myslel, že to bude takový trošku jako nic moc šocení, ale tím, že jsme se nakonec domluvili a ty si svolil, že půjdeme tam ještě do záru za tu Zadní Třebaň, tou procházku do toho našeho tajného šotouřského místečka, tak jsme si tam užili neuvěřitelný teda super pozdravy a super zážitky. A taky děkujeme Brunovi, který šutil tam na mostu toho, už tam inteligence. Jo, na mostu inteligence, že nám vždycky poslal, co na nás jede. A ten na nás, ten nám poslal, že i pojede inteligence na lokomotivním vlaku. No skvělý prostě, takže moc děkujeme Brunovi z kanálu Bruno, asi možná prostě jenom vlaky. A bylo to dneska opravdu super, protože jsme měli takovýho zvěda, takovýho předskokana, který hlídkoval a posílal nám tipy, co pojede, a my jsme zase posílali jemu, takže paráda. No, já snad ani nemůžu říct, co bylo dneska nejlepší, protože jak říkám, fakt z toho, co jsem si myslel, že tady budeme tak 2-3 hoďky, potočíme pár vlaků a pojedeme domů, protože to byla nuda, se teda nakonec z toho stalo neuvěřitelný zase zážitek, takže prostě paráda. Já to řeknu, už je líbí. Šimče, něco řekne ještě. Viděli jsme karga, traxový kargo, to jsem tam zval. No. Trax, jsem tam úplně zval. Pak jsme viděli tu českovou herbatku. Hrbatku, ona to byla herbatka, ne uhelka, no. Jo. No a do toho ty specialitky se, že něco, docela... tati? Já jsem zapomněl, Šimčo, připomeň mi to. Brýle ne, ale Brno zatím. No Brno, vy se možná na tohle budete koukat asi v pátek před Velikonocema, teda po Velikonocích v pátek 22. A vypadá to, že zítra teda tím pádem pro vás, že jedeme do toho Brna, ale to my ještě stejně předtím budeme dělat nějakou upoutávku. Takže Šimčo, sláva Zadní Třebani. A Brunovi a všem sláva našim Brunovi. Firům, kteří nám dneska dali pozdrav. Tak jo, mějte se krásně, díky, že jste se koukali. A zase příště u Šimových vlaků. Tak jo. Čau. Čau. Ahoj. Ahoj.